Dámy a pánové, město Benešov uvádí videomapping k výročí 800 let od první písemné zmínky o Benešově. Nyní se společně přeneseme do dávné minulosti. Provedu vás historií našeho města, které vzniklo před dlouhými 800 letími. Již v druhé polovině 11. století stál na vrcholu Karlova opevněný dvorec s kostelíkem. Založil ho rod Benešoviců, podle jejichž jména dostala název i osada, která se začala kolem návrší rozrůstat. Benešov. V minulosti bylo za nejstarší zmínku o Benešově považováno vyprávění o posvěcení kostela v roce 1070. Ale skutečně nejstarší dnes známou písemnou zmínku najdeme na darovací listině krále Přemysla Otakara I., která vznikla kolem roku 1220 a v níž je mezi svědky uváděn i Beneš z Benešova se svými syny. Tobiáš z rodu Benešoviců zde založil ve 40. letech 13. století minorický klášter. Ten byl dobudován do velké rozlohy ve druhé polovině 13. století. Klášter byl poprvé poškozen při požáru města v roce 1294. Roku 1420 byl Benešov dobyt táborskými vojsky a klášter, včetně kostela, byl vypálen. Ani to však neubralo chrámu na jeho velkoleposti a významu. Ve druhé polovině 15. století zde zasedal i zemský sněm. Tobiáš II. Z rodu Benešoviců založil také ve druhé polovině 13. století hrad Konopiště jako rodové sídlo Benešoviců. Svůj význam sehrálo Konopiště zejména v době mezivládí po smrti Přemysla Otakara II. A v počátcích vlády Václava II. Jako důležitý strategický bod. Roku 1327 bylo Konopiště se vším příslušenstvím, tedy i včetně Benešova, předáno proboštem Tobiášem z Benešova jeho příbuznému Zdeslavu ze Šternberka a v držení Šternberků bylo až do roku 1590. Rozkvět Benešova jako významného centra byl zastaven v době 30leté války. Nejprve roku 1621 vyhořela polovina města. Poté bylo v rámci celého panství město konfiskováno a získal jej Pavel Michna z Vacínova, jehož tvrdá rekatolizační politika měla za následek odchod mnoha nekatolických obyvatel města. V posledních letech 30leté války byl Benešov zdecimován oddíly generála Wittenberga, a to včetně definitivního rozboření kláštera na Karlově, kde zbylo jen dnes známé torzo. Roku 1703 majitel panství hrabě František Karel Přehořovský z Vrtby založil piaristické gymnázium s kolejí a kostelem svaté Anny, který navrhl významný italský architekt Giovanni Battista Aliprandi.
Po roce 1850 se Benešov stal sídlem nejen okresního politického a soudního úřadu, ale také centrem okresní samosprávy. Roku 1868 se město vzdalo budovy radnice, do které bylo umístěno sídlo okresního soudu. Nejvýznamnější osobností města byl v 19. století František Karel Hrabě Villany. Tento český šlechtic byl významným starostou a zároveň zástupcem zemského sněmu, vlastencem i básníkem. Rozvíjel se zde kulturní i společenský život, do Benešova zavítal i básník Karel Hynek Mácha. Zásadním impulzem pro další rozvoj města bylo zřízení železnice vedoucí z českých Velenic do Prahy v 70. letech 19. století císařem Františkem Josefem I. Jeho synovec a současně následník rakousko-uherského trůnu František Ferdinand de Este zde roku 1897 založil pivovar, respektive jej přenesl z Konopiště k nám do Benešova. Kromě výrazného rozvoje urbanistického a infrastrukturního vznikla i řada budov a institucí, které jsou součástí městského prostoru dodnes. 28. října roku 1918 vznikla Československá republika. Její nově zvolený prezident Tomáš Garrigue Masaryk navštívil Benešov již při svém triumfálním příjezdu do vlasti ze zahraničního exilu v roce 1918. Setkal se zde se svým přítelem a rodinným advokátem doktorem Františkem Veselým, starostou města a také ministrem spravedlnosti. Počáteční léta první republiky byla obdobím prosperity, budování a reformování nového státu. Vše se ale mění s příchodem druhé světové války roku 1939. Toto období tvoří nejen pro Benešov velmi tragickou kapitolu. Ve městě bylo zabráno několik budov pro potřeby gestapa a velitelství jednotek SS. Část okresu, západně od města, byla dokonce vystěhována kvůli vzniku cvičiště zbraní SS. Krátce po válce roku 1948 se moci ujala komunistická strana. Začalo se ve velkém znárodňovat, zavírat i zabíjet. Zanedbáváno bylo životní prostředí i péče o památky. Socialistické asanace historických částí a jejich proměna na brutalistní stavby a paneláková sídliště se bohužel nevyhnula ani Benešovu. Naštěstí ani vláda této strany netrvala věčně a v roce 1989 byly protesty proti komunistickému režimu natolik silné, že se revoluci již nedalo zabránit. Do Československa i Benešova se vrátila svoboda a demokracie. Současný Benešov je městem s bohatou historií i pestrou současností. Buďme hrdí, že v něm žijeme. V roce 2020 jsme si prošli těžkou zkouškou nejen v Benešově, ale po celém světě. Nelehký boj s pandemií ještě není vyhrán, ale probudil v nás sounáležitost a snahu pomoci. Každý z nás určuje svými malými i velkými skutky podobu města a to, v jaké podobě bude uchováno pro budoucí generace. Budoucnost města na dalších 800 let je vložena do našich rukou a rukou generací, které vychováme a naučíme lásce k našemu městu.